Dámy a pánové, já vás moc krásně vítám u prvního dílu naší nové dovolenkové série. My už se nacházíme na letišti Václava Havla v Praze a letíme na naši zimní dovolenou do Dominikány. The door is open, I could walk right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds. It's closing if I just stand still. Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Soon as I saw you, I knew it's never. Přátelé, tak konečně máme tu úmornou cestu za sebou. I když teda v porovnání s těmi posledními lety, co jsem zažila, tak tenhle ten byl docela fajn. Opravdu mi to ubíhalo, snažila jsem se co nejvíc stávat. Taky mi hodně pomohly ty podkolenky, aby mě nebolely nohy a celkově těch prvních 7 hodin bylo naprosto super, ale potom ty poslední 3 hodiny už jsem docela trpěla. Začala mě bolet hlava a už to prostě bylo dlouhé. Člověk si to představuje tak, že když přiletí do destinace ve 2 hodiny, takže už o 2:30 bude ležet na pláži s drinkem, ale ta realita je taková, že ještě čekáte na pasové kontrole, potom čekáte v řadě, čekáte na autobus, jedete do hotelu, na recepci a nakonec máme 6 hodin, ano. 6 hodin a jsme teprve na pokoji. A já vám jdu ten pokoj ukázat, protože všichni milujeme room tour. Je to přesně to, na co i já sama se dívám, když vybírám hotel. A tenhle mi vyrazil dech. Je to překrásný pokoj. A už teď můžu říct, že jsem tady neskutečně šťastná, jenom aby vyšlo to počasí a nechci domů. Zůstanu tady navždy. Takže náš pokojíček, my už jsme to viděli, takže já jsem z toho úplně unešená. Hned po levé straně máme skříň a už jsme si tady dali kufry a po pravé straně je koupelna. Úplně překrásné obrovské zrcadlo. Tyto dveře jsou toaleta a dveře nalevo zase sprcha. Máme tady skleničky, ručníčky, tělové mléko, mýdlo, potom ještě nějaká další drogerie. Další překrásné zrcadlo, ale vypadám teda hodně jetě. Ve skříni máme župánky a papuče. Druhá strana je prázdná, plus teda ještě taška Unique Club, kterou máme nosit všude sebou, aby všichni věděli, že tam patříme. Jinak samozřejmě pásky, ale tak to na dálku nikdo asi nepřečte. A samozřejmě to nejhlavnější je tato překrásná ložnice a mini obyváček. Od té doby, co recenzuju hotely, tak si všude stěžuju, že nemají aspoň malý kávovar a tady konečně máme kávovar na kapsle. A rovnou už jsme stihli jako welcome drink vypít jejich pivo, to nám doporučil náš butler.
který nám vlastně představil pokoj, všechno tady funguje skrze aplikaci. Takže už jsme si rovnou udělali rezervaci na večeři do restaurace. Do šuplíčku jsem se ještě nedívala, ale to jsou jenom úložné prostory. Tady nalevo máme trezor a skleničky a napravo zase minibar, ve kterém je voda, nealko a pivo, které už jsme vypili. V Dominikáně nemají klasickou evropskou zásuvku, ale jsou tady i USBčka. A tady nad postelí máme ovládání všech světel. A na druhé straně u postele se zase ovládá klimatizace. Zde. Náš butler se jmenuje Candido a už teď musím říct, že je to mega sympaťák, je úplně zlatý a byl nám moc nápomocný. Rovnou nám tady nechal aj číslo na room service, který máme 24 hodin denně. A teda ten interiér, já jsem z toho úplně nadšena. Nemám slov, moc se mi líbí ten design celého pokoje. Ani nedokážu na kameru zachytit, jak je to tady prostorné. Opravdu bych tady asi vydržela klidně celý měsíc. No a to nejlepší teprve přijde. Co vám budu vykládat? Po Maledivách jsme začali být lehce rozmazlení a tak jsme si raději objednali pokoj takhle se vstupem do bazénu. Takhle teda vypadá naše teráska venku. A když se otočím, tak máme lehátka a vstup přímo do Infinity bazénu. Můj manžel už tady spokojeně leží a odpočívá. No a dneska mělo celý den pršet. Neprší teda, ale už máme trošku zataženo. Ale jsme moc příjemně překvapení z toho, jaký máme nádherný pokoj a nemůžeme se dočkat, až to tady celé prozkoumáme. Tak to byl náš krásný pokojíček a my už si teďka jdeme konečně spočnout, dát si něco k jídlu. Máme tady 5 hodin časový posun, takže to asi bude docela masakr a sotva si zvykneme, tak už zase letíme domů, prostě klasika. Ještě jsem chtěla říct, že jsme si rezervovali pokoj s tím, že jsme v Uniqlubu a už teďka musím za sebe říct, že bych to fakt doporučila, protože máme právě toho butlera, který nám zařizuje veškerý servis, room service, soukromou pláž, vlastní restauraci. Měli jsme i oddělený check-in od ostatních hostů v takové privátní lobby. A taky bychom měli mít i svůj vlastní bazén, to objevíme zítra. Takže asi na konci pobytu vám to ještě zhodnotím, jestli se to vyplatí, si za to připlatit, a nebo jestli by stačil i obyč pokoj, ale za mě vždycky berte pokoj s bazénem. Není nic lepšího, než ráno vstát. A ještě předtím, než si dáte ranní kávu, skočit do bazénu, to jsme dělali s mamkou aj na džerbě. Takže moc doporučuji už teď a nebudu se tady vykecávat a jdeme trošku objevovat celý komplex. Večeře jsme se vrátili na pokoj a našli jsme tady takhle 2 rumíky jako pozornost a je to v rámci právě toho Unique. A ještě k tomu máme nějaké dobrutky na ochutnání, tak to nás opravdu potěšilo. A s tím, že nám přejí tady krásný pobyt v hotelu, kdyby jsme cokoliv potřebovali, tak je máme kontaktovat. No, tak to je nádhera. Krásný další den vám přeji. Já vám přeji krásný den.
Hej, pojď si to zkusit, jaký je to těžký natáčet na YouTube. Není to taková prdel. Nenech toho. Jako fakt to musím říct třikrát a není to taková sranda. Ticho! Krásné poledne vám přeji. Je tady další den naší dovolené. Já jsem se rozhodla, že to tentokrát vezmu tak trošku easy a nebudu intenzivně natáčet každý den a každou hodinu našeho života tady na dovolené. Včerejšek byl příjezdový den a musím teda říct, že nás to setnulo víc, než jsme čekali. Byli jsme hodně unavení, vyřízení z té dlouhé cesty. Dali jsme si pár drinků a okamžitě jsme byli kaput. Ale co jsem určitě chtěla vyzdvihnout, byla večeře. Na to jsme šli do hlavní restaurace, která je přístupná všem tady v hotelu Lopesan. A celkově jsme teďka hodně využívali této restaurace a už bychom chtěli víc začít chodit do té Uni. Když už jsme si to jednou připlatili, tak ať z toho něco máme. Ale nestačili jsme se divit nad tím, jak výborné to bylo. Každý jeden komponent, co jsem si nadala na talíř, byl úplně výborně vychucený. Strašně mi to chutnalo, ať už šlo o cuketu, lilek, zeleninu, anebo potom maso a různé přílohy. Už takhle po první večeři můžu říct, že to je jedna z nejlepších restaurací v rámci hotelového All Inclusive, co jsem kdy zažila. No prostě jsem byla nadšená a nemůžu jinak, než vám to doporučit. Tak jsme si užili náš první večer, dali jsme si skvělé jídlo, skvělé drinky, takže jsme šli spát nějak ve 3 hodiny našeho českého času. Což bylo asi okolo 9 hodin toho jejich dominikánského a dneska jsme si tím pádem trošku přetočili ten čas a zvládli ten jet lag. Trošku jsem se bála toho, že se zbudíme ve 3 nebo ve 4 a nebudeme moc spát, ale spinkali jsme krásně až cca do 7:30 jejich dominikánského času. Takže jsme se velice rychle adaptovali a moc jsme si to užili. Ráno jsme si zašli na snídaní zase do té hlavní restaurace, překvapil nás ten výběr. Já sama za sebe můžu říct, že jsem úplně nadšená z toho exotického ovoce a taky mít mimozu na snídaní je přesně to, co chceš na svoji dovolené. Po snídaní jsme šli ještě na schůzku s delegátkou vybrat si výlety a potom už jsme jenom chillovali tady u nás na bazéně. Dneska teda máme odpočinkový den, už se jenom přesuneme na oběd a potom budeme na pláži. Abych vás dostala trošku do obrazu, dneska je pondělí, lásko. Přiletěli jsme včera, což byla neděle.
My jsme si udělali takové klidné dopoledne a právě na té schůzce s delegátkou jsme si koupili dva výlety. Výlet teda budeme mít úterý a čtvrtek a středa bude takový odpočinkový den mezi. Je tady neskutečně mnoho à la carte restaurací, že absolutně nemáme šanci to za ten jeden týden stihnout. Zatím máme rezervaci do dvou a ještě jeden den si šetříme na to, aby jsme mohli jet do Coco Bongo na party. Právě teď se chystáme na oběd, konečně půjdeme do té unique restaurace. Měl by tam být lepší výběr, třeba například hummer, který není v normální all-inclusive restauraci. Ale co mě na tom baví nejvíc, že vlastně ta naše speciální restaurace je přímo na pláži. Můžeme tam chodit na snídaně, na oběd a na večeři a nikde jinde nezažijeme ten pocit, že bychom se takhle koukali na to moře přímo při jídle. V tomto hotelu se dá také zakoupit program pouze pro dospělé, kteří mají taky vlastní bazén a vlastní bar, nemají vlastní restauraci. A já jsem trošku zvažovala, jestli koupit tento anebo ten unique. A vlastně jsem vůbec nevěděla, že když si koupíme unique, tak nejenže využíváme všech výhod toho našeho klubu, ale zároveň můžeme používat bazén a i ten bar toho pouze pro dospělé. Asi jsme určitě udělali dobrou volbu a doporučila bych vám zvolit tohle. V ostatních barech jsme viděli docela dost velké řady, takže asi se opravdu vyplatí mít ten unique. A taky hlavně proto, že máte servis i na těch plážových lehátkách, chodí vás přímo obsluhovat, nosí vám ty drinky a nemusíte si pro ně chodit nikam na bar. Pro tento vstup by to bylo všechno, já vám zkusím trošku nahrát z toho areálu, jak to tady vypadá. Samozřejmě se můžete těšit na naše výlety, ty určitě natáčet budu. Chápu, že někdo řekne, že nepoznáme Dominikánu jako zemi, když jedeme takhle do luxusního hotelu. Podle mě je to prostě jenom o tom, co člověk vyhledává a my jsme vyhledávali relax a ten taky máme. Ale přesto chceme vyrazit alespoň takhle na dva dny a podívat se trošku po tom Karibiku lodí. A prozatím se s váma loučím. Čau. Dobré další ránko, já jsem úplně zapomněla včera natáčet nějaké povídání do tohoto vlogu. A to je skvělé znamení, protože si úplně užívám tento tropický vibe a jsem prostě jenom tady a teď. Včera jsme šli na večeři do italské à la carte restaurace. Docela nám chutnalo, ale zatím teda bufet vede. A potom už jsme byli tak vyřízení, že jsme šli spát v 9 hodin místního času a stávali v 5.
Takže jsem se asi moc brzo radovala, že se nám podařilo se přetočit na ten jejich čas. Ani ne. Tak já vám ještě přidám záběry z té restaurace a uvidíme se u dalšího vlogu a to už bude výlet.